Vezmeme si filet z kapra a podélně rozřízneme na půl. Tato spodní část filetu je bez kostí a je vhodná pro děti. Do misky si připravíme 6 lžic vody. Čtyři lžíce sojové omáčky. Jednu lžičku drceného kmínu. Jednu vrchovatou lžičku mleté papriky. 5 větších stroužků česneku. Jednu lžičku soli. Do marinády vložíme maso a promícháme. Kdo chce, si může přidat zázvor a citron.
Kapří hranolky zakryjeme potravinářskou folií a necháme odležet v lednici 2 až 3 hodinky, anebo nejlépe přes noc. Na obalení si připravíme 5 lžic hladké mouky. Jednu lžíci solamilu. A jednu lžíci mleté papriky. Namarinované hranolky ve směsi obalíme a smažíme. Hranolky ve voleji smažíme do zlatova. Děkuji za sledování videa, za vaše lajky a odběry a budu se těšit na další vaření s vařečkou.